Ale vesnice. A jo, fakt že jo. Budeme mít knížky. Kurva. Kurva. A to vytěžím. Jo, OK. Jo, až to tady nefunguje tak jako na normální chuhace, protože automaticky do všichni na mid, tyjo. Prostě se tam kurvy někde. To je hra u koniny, no prostě. No to je prostě mi místa vyšli na mid. A zabavili se tam kurvy někde u bordru. Tak co Jiří, jak chceš na to? Našel jsem průrvu Adia. Jakým? Mám 10, no. Doufám, že nezaučím do lávy. Jako vždycky. Včera jsem ty vole dvakrát po sobě spadl do lávy v mining timeu a po třetí mě zabil zombík, ty vole. Takový spam v chatu, to jako... Mě smála celá arena až 10 minut. Doufám, že u bordru najdu klasický damaty, které nebudou vytěžit jako vždycky. No, mě si, že ano, za bordrem se to spawnuje víc než normálně. No, však jo. To je schválně snad, fakt. Aha. Udělali u HC takhle. No jasně, tam... že tam jsou dia, ty vole. To tě nemůže překvapovat, oni tam jsou vždycky. Takhle dělali na tom, na tom serveru. To je pro koně, vole. Dělali u HC, že prostě orečka byly jenom u bordru, prostě blok vedle. Že to tam bylo prostě celý vykopaný, že? Lol. Hledal jsem prostě všechny věci. 45 levelů, nice. 49. Tak jdem na to. Já o tom nevím. Zdravím, DVD, dejte mi odběr. A co, točíte vůbec? Uhat sran, ale on to teďka položil na chat a tady prostě se propačtí a klikal do p***. A jo. Tipster Raider 3. Nice, tak mám sharp. Mám sharp na zpětku. Lol, pěkně. A tamhle chlap. Chlap? A ne nahoru chlup? A to taky možná, ale. To je Fabi.cz. Anděl svatý, no to je Nick zas. Se brutálně seká, ale. Asi máš na moc particle mod. Ne, on se fakt seká. Jemu se to seká. Jo takhle, on. On měl hlavně unbreaking věci, takže. A měl no. Sharp 4 neupek, no to je skvělý. No víš. Chceš protection 3, Rep Strider? Jo, no. Mám 4, ale. Já neměl nějaký ty. Až jenom připlavu takhle. Měl protection 4 chestplate, chceš to? Já mám... Chceš protection 4 boty? Jo. Ale mám Lep Strider taky, no. No, já se spojím, že taky. Jo. Akorát nemám čím nějak. Já mám na dublku, pojď. Hej. Nice. To mám nějak málo levelu. Ale počkej, ještě... Ale to nemám, tak nic. Počkej, já ti to, hele. No. Máš 12 levelů, aha. Jo, už to víra, dík. Kde jsou ty tady, vole, někde až. Tak můžem. Frčíme. Tady někdo je zakopaný. Dva. Dva. Jdem tam. To je zrovna on. Aha, tak jdem. Aha, tam je pás nějaká. Pásca? Aha, pojď. Žeš. Utíká. Mám ho. A jdu sem další. Jdeme přebírat. Oči tři tam jdou. Jo, jdu sem. Ne. Nemáš to? Tu unblocku? Počkej, já mám. Už jsem možná, ne, nejdou. Já bych jim to tady zatopil takhle pořádně. Jo, počkej, asi jenom. Doslova. Čekaj, já si jenom to zkusím nějaký lepší věci pobrat. Pojď za sebe. Macha, budou nahoře čekat asi. No, tebe vůbec není hezký, co jsi mi tady teďka probit. Tady jsou. Páři, poles. Poles nahoru. Mám ho. Jsi tady už. Fatíš je? No celkem jo. Pojď, ten jeden malou, nehituj do mě, ale do něho. Ty pičo, zase spadl do lidí zase. Dobry. Nice. Neměl nějaký gaple, mám hovno. Já mám 52, chceš? Aha, mám 2. Nemáš tu anvilku? Ne, právě že ne. No, co teď, kam jdem? No, já se vylezu na strom a podívám se, jestli neuvidím světýlko. Hele, tamhle.
Já ani nevidím na mapě, ty vole. Počkej, nedá se to, nedá se to víc přiblížit. Oni nás asi nevidí. Rošánu na něj. Já jo. Aha, on má anti-knockback, kámo. No jasně. On cheatuje, ty to je, to je pěkná píča. To není vůbec hezký. Ale joj. Jeden padá. On padl do vody. To je ten cheater. A tam je další. Pojď dolů, Jirko. No a jdu dolů už tak jako tak. Jo, to je on. Dobrý, že jo. To taky landnul kokot. A páři, pojď dolů, tady lidi jak sraček. Já vidím, vidím. Pojď. Jdem. Já bych zabil toho cheatera prvně. Jo, to je ta ženská, ta... No. Oni zdrhají ale. To jsou šašci, vole, pojďte sem. Tak jdem sem, tak jdem sem. Nemáš fire resist, já potřebuji fire resist. Mám. Koupi, jak je všechno. Já nemám to. No bacha. Já vidím, vidím. No já vidím taky. Kam zaletěl, vole. Jdem do nich. Jdem do nich. Oni zdrhají všichni, ale já... To jsou kokotí, vole, co to je prostě tady to? Jdem zabít tady ty dvě hovna, pojď. A ty taky do toho cheatera, pojď. No, to má dobře zaplít. To má prostě bejt. Tam jsou, tam jsou. Už se vracej. Jo? No, tak napůl. Oni nás tak jako pošťuchujou. Ta pěkně má serc. Horns, vole. Je zas tohle. Po píče se nech zapat někam, to já... To jsou kokotí, oni vám prostě nechali, vole. Tady ten další tým. Prokoně to leto. Skoro mám je na hit, kámo. Jo. To jsi nějak radnul, tady... no nebo tak. Pojď honem. On se sekne, no. Vezmi hlavu a jdeme honem. Teď jsou tady ty. Jo. A jo, tam jsou nějaký fulleroni ještě. Aha. To jsou teda dobří hráči, tak pojďte, vole. To je ta skupina. Počkej, to jsou 3v3? Jo, jsou to 3v3. No jo. Tak já jdu tady na ty dva. To byl Nika. Kuras. No, oni radši budou utíkat, ty vole, než aby něco uhráli, to je skvělý. Stůj! Bože, ty vole, toto je... To je skupina. Jeden, dva, ještě jeden hit, pojď. Ty vole. To je fakt záživný tyhle fajty. A nem, pravda, ne. No. Já můžu, mě trochu no. Pere. Já umřu, kámo. Jirko! Vaše se převezmu. No. Aha, to už byl poslední. Jo. No to byla teda dobrá hra. Hovna, ses. Ses.